Letošní svatováclavské setkání lidí dobré vůle u hotelu Krakonoš se konalo v sobotu 23. září. Bohatý program a příjemné slunečné počasí přilákali na vrch Krakonoš davy návštěvníků. Musíme se pochlubit, že letošní rok je rokem jubilejním. 10. výročí, 10 let konání těchto svatováclavských slavností lidí dobré vůle. Pozvali jsme řadu našich přátel, ať už z oblasti politiky, kultury, sportu a tak dále. Někteří se museli omluvit, někteří přišli, udělali nám velkou radost. To tradiční setkání, tentokrát to bylo již 10. Já ten význam vidím v tom, jak to bylo nazváno, setkání lidí dobré vůle. Příjezd družiny svatého Václava a připomenutí státního a křesťanského svátku svatého Václava již neodmyslitelně patří k hlavní části svatováclavského programu. Myslím, že jsme všichni moc rádi, že se tady můžeme setkat, že jsme tady všichni lidmi dobré vůle. A svatý Václav nás všechny sjednocuje. Představte si to 10. století, ve kterém žil, nebyli katolíci římští, nebyli evangelíci, nebyli pravoslavní, byli jenom křesťané. A myslím, že toto je potřeba zdůrazňovat, že jsme křesťané, že máme tady nějaké zásady, které jsou z evangelia, které ctíme. Ve státní svátek, kdy každý si hlavně užívá dne zaslouženého dne volna, tak jsem zmínil, že by si aspoň na chvíli měl připomenout významnost toho dne a hodnoty, na které se vlastně tento svátek odkazuje. Po celý den probíhala oblíbená tradiční zábava na louce za hotelem Krakonoš a v jeho okolí. Keltská vesnička, rytířské stany, bubenická vlajková show, přibyly orientální tanečnice, přibyly možnosti svést se na ponících, přibyla možnost vidět celé to naše okolí z helikoptéry, protože děláme vyhlídkové fotografické lety helikoptérou. Patřím ke keltské společnosti Vosův kmen, jsem tam místokrálem a mé keltské jméno je Bregon. My tady ukazujeme vlastně jakoby z mladší doby železný, to znamená z doby latenský, vlastně z doby keltů takzvaných. A máme tady na ukázku pár vlastně řemesel, které se vlastně v té době používaly, jako je, já nevím, letí na žernovu, vlastně mouky obilí. V keltské vesničce měli návštěvníci možnost vidět a také si vyzkoušet práci tehdejších řemeslníků různých profesí. Tady máme našeho hrnčíře, který má tady svůj vlastně kruh. Je to vlastně kruh, který vlastně je, dá se říct, přizpůsobený k tomu, jak asi mohli ho v té době prostě používat. To znamená, že má vlastně svoje samy točení prostě nohou. Je to vlastně, že keltové byli vlastně výborní keramici. Pevně věříme, že i do budoucna se budeme snažit to ještě obohatit. Těch stánků tady není málo. Obával jsem se, že přijde málo lidí, protože se nepřetržitě strašilo deštěm. Zatím nám počasí drží a pevně věřím, že vydrží až do konce dnešního dne. Letošní 10. svatováclavské setkání lidí dobré vůle na vrchu Krakonoš bylo důstojnou oslavou státního svátku.